Strana 57, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte neznámé a řekněte, co v příkladech jednotlivé neznámé znamenají. Velice zajímavý úkol, jdeme na Ačko. Maminka koupila 4 kusy pečiva za 32 korun. Tak, tady je rovnice s neznámou x. 4 x rovná se 32. Maminka koupila čtyři, tak to je tahle to je počet těch kusů, čtyři kusy. Tohle to je jeden kus a všechny ty čtyři kusy stály 32 korun. Tak, já tuhle šipku smažu a vypočítáme, kolik stál jeden kus toho pečiva. X rovná se 32 celkovou cenu rozdělím na čtyři části, protože to jsou čtyři stejné kusy. x rovná se 32 děleno čtyřmi, x rovná se 8. Takže jeden kus pečiva stál 8 korun. B. Petr zaplatil za 5 stejných knih 100 korun. Tak ještě jedno. Pět stejných knih za 100 korun. Když vypočítáme tu neznámou, co pak vypočítáme? Kolik stála ta jedna jediná kniha? Jedna kniha. Čili 100 děleno 5 rovná se 10 děleno 5 rovná se 2 a 0 k tomu rovná se 20. Levné knihy, takže jedna kniha Petra stála 20 korun. Tak a poslední na pastvě se pásly ovce. Měly celkem 120 nohou. 4krát x, x rovná se 120. Aha. Takže, co znamená ta čtyřka?? No, no jasný, taková ovečka. Má přece čtyři nohy, takže tohle je počet nohou u jedné ovce. No a tohle je to celé stádo. No a my protože nevíme, kolik, kolika č, kolik kusů ovcí se tam pase. Dohromady všechny ty ovečky mají 120 nohou. Takže my když vypočítáme x, vypočítáme kolik ovcí se tam pase. x rovná se 120... Všechny nohy děleno počtem nohou jednoho kusu. X rovná se 12 děleno 4 rovná se 3 0 k tomu. Tak na pastvě se páslo 30 ovcí. Pojďme se na to podívat. Ano, 8 korun, jeden kus pečiva, 20 korun, jedna kniha, 30 ovcí na pastvě. Tohle byly opravdu velice zajímavé úlohy a tady jsme si ukázali, že v tom příkladu, to je vlastně detektivka, tam je v tom příběh, že to pod každým číslem nebo pod každou neznámou si můžeme opravdu něco reálně představit.